366. 366. 366. Klidnu, 365. Přestupný rok. 366. 354. Nestůl. Podlaha. Já nevím, lavice. Plocha, plácka. To není, tady je to podstatný jméno, takže k tomu Antonimu nejde použít. Židle. Au, žbloň, kháv, hvízd. Bum. No. Och, ach, uch, ich, ech. Pět si to slovců. Ach, bu, mňau, haf, vrku. Haf, bu, bác, bum, tak. Já obéme. Čtyři. Nula. Šest. Když to máš takhle nadiktovan, tak kdybych počítala postupně, tak je to nula. A kdybych podle těch logickostí, kdybych to napsal, tak ti vyjde čtyři. Nula. Nula. Šest. Nula.